Tak děkuji, paní místopředsedkyně. Vážený pane jediný ministře, je tady nejdůležitější minister, protože státní rozpočet, ostatní ministři tady nejsou, bohužel. No, mě teďka zaujal, já měl připravené něco jiného, ale musím se trošičku vrátit k tomu příspěvku kolegy Zborovského, který tam získal velký potlesk. Mě by zajímalo, jestli by mu tleskal i kolega Kučera, který nám tady vždycky říká, že nemáme číst ty projevy, a vy jste to, pane kolego, celé přečetl. Tak to jsem se ještě nezasloužil, ten potlesk za tohleto, ale když už teda chválíte tu vládu a jak to dělá dobře, tak to přece máte jako v hlavě, ne? To tam přece stříháte jako jedno číslo za druhým, že to se nemusí číst. Abych použil slova kolegy Kučery, který je od vás asi 2 metry, normálně tam sedí, když už jsme u toho, u těch příspěvků. Ale beru, že tak často nevystupujete. No, já ještě než začnu ten svůj příspěvek, tak si nemůžu neodpustit ještě další repliku, kromě té formy, i u toho obsahu. Ten příměr, to porovnání s tím rodinným rozpočtem, to je taková dobrá teorie, já to používám vždycky, když jsem měl přednášky k finanční gramotnosti, on to pak v praxi samozřejmě pokulhává. Nemůžete říct, že nemůžeme používat ta čísla, že ten celkový dluh vůči HDP byl nižší, když se ta vláda odevzdávala předtím, než se přijímala v roce 2013, tam ANO vstupovalo. To bylo nějak 44,5. Pak i přesto, že tady byl covid, tak to bylo 43. Když se podíváte na tu křivku, já teďka tady s tím nebudu mávat, tak se to podařilo snížit až na 29% HDP. To bylo evidentní snižování. Kdyby nepřišel covid, tak jsme dneska úplně někde jinde. To je potřeba prostě vidět. Ale já si nemůžu odpustit to, že vy se tady k tomu furt jako vracíte, stala se z toho fakt posvátná kráva. Já jsem jako zkoumal a narazil jsem na žádnou zemi, kde by ta míra zadlužení byla taková jako u nás, kde by se to stalo středobodem volební kampaně. Nikde. Kde na takovýhle úrovni. Jo, možná v Řecku. Já jsem tady dal příklad, že i Spojené státy jsou při rozpočtu na občana 8x více zadlužené než my. Nebylo to tam součástí takhle vehementně, kde byste to vlastně tady malovali, že jako když lidé nezvolí 5 koalici, tak krachne jako republika, tak je předlužená. No, to prostě není pravda. A já tady připomenu to, co říkal pan ministr, protože si to pamatuju, a to bylo tuším u prvního čtení toho daňového, vy říkáte, konzolidačního balíčku, kdy on přece říkal, neříkejme, že nemáme dělat nic, ale neříkejme tady, že hrozí řecký scénář. Jo, doufám, že to takhle je, pane ministře, je to tak přesně, ano. Ale tím, jak vy tady popisujete tu situaci při chvále státního rozpočtu, tak tím to jakoby trochu naznačujete. Jo, na Slovensku je to zadlužení 2x tolik, dvojnásobné. Já nebudu říkat to Německo. Průměr Evropské unie je 2x vyšší než Česká republika. Na Slovensku je to více než 2x tolik. Nechytejte mě za slovo, já to dobře můžete hledat, tak já taky si to mezi tím tady někde najdu, aby to bylo přesný. Ale já jsem nezaznamenal, že by to bylo součástí kampaně. V takové míře jako u nás, to teda fakt ne. My jsme jako rarita, v tomhle tom jsme světová rarita. Říkám, v poměru vzhledem k té míře zadlužení, to, jak se to používalo v kampani a jak vy z toho ještě 2 roky žijete, to je za mě světová rarita. Vyveďte mě z omylu. Ukažte mi jinou zemi, která je stejně nebo méně zadlužená, kde by to bylo hlavní, skoro hlavní, kromě Antibabiše, hlavní téma kampaně. No a teďka k tomu, co jsem chtěl říct k tomu rozpočtu a pak i k těm konkrétním věcem. Tak zaprvé, jak jsem řekl na začátku, to si nemůžu odpustit konzistentně, to říkám vždy, tohle je nejdůležitější zákon roku, to víte, je to politikum, byť tady jde o čísla, je to politikum,
A bohužel tady je jenom, byť nejdůležitější, ale jenom jeden ministr. To mně přijde poněkud nedůstojné, i vzhledem k tomu, že těch počet přihlášených je 14, to není tolik. Za nás jsou to vesměs členové stínové vlády, není tam 60 přihlášených a, jo, a tak dále. Takže to je škoda, mě to mrzí. A zase říkám, v rámci svého oblíbeného dvojmetru, kdyby to bylo opačně, tak byste si tady na to stěžovali od rána. A neříkejte, že ne. Neříkejte, že ne, protože já vám připomenu ze stenozáznamu, že jste to dělali, když tady sedělo těch ministrů víc. Já jsem rád, že tady pan ministr je celou dobu, že se nestačil skoro ani najíst, to kvituji, ale že tady je ten zbytek. To mě mrzí, protože já tady mám třeba pasáži, která spadá pod ministra Sikelu, on je asi někde v zahraničí, nevím, jak byl omluven, ale to mě mrzí. Kdybych se mě někdo zeptal, jaký je ten státní rozpočet obecně, tak bych řekl úplně opačně, než to, co řekl můj předřečník ctěný. Prorůstový za mě ne, tak domově ukažte mi konkrétně čím, aniž byste se jakoby díval do nějakých papírů. Protiinflační, tak zdánlivě. To jako uvidíme, co se bude dít od 1. ledna. Já jsem rád, že to včera přiznal se mnou v Událostech, komentářích i váš koaliční kolega, že vlastně nevíme, co se bude dít s tou inflací od 1. vzhledem k tomu množství změn, zvýšení daní, návratu OZE a podobně. Investiční moc ne. V čem je to investiční rozpočet, pane kolego? Kapitálové výdaje, pokud mám dobré informace, doufám, že se nemýlím, tak klesnou meziročně o 18 miliard. Provozní výdaje vzrostou. Tak mi řekněte, v čem. Takže za mě je to rozpočet, bych řekl, udržovací, nebo abych použil slovo, nebo nějaký. Lze těm číslům věřit? To je jako druhá otázka. No, já se tady nebudu vracet, jako to děláte často vy, vždycky do minulosti. Ideálně je, že vždycky řeknete 8 let tady vládlo ANO a z toho vynecháte 4 roky KDU. To já tady dělat nebudu. Nebudu se ani vracet k tomu, jak se vlastně vyvíjel ten schodek, jo? Že to začalo na 210, 235, teď 252. Mě tam prostě zaujala ta změna. Pan ministr částečně to v té své úvodní řeči vysvětlil, ale částečně, kde došlo k té velké změně mezi návrhem rozpočtu, který doputoval do poslanecké sněmovny v září a který se potom v říjnu tady vlastně objevil, začal se projednávat nějakých 30 miliard korun, kde narostly ty nejvíc kritizované položky, které byly nejvíc podseknuté, a to i z vyjádření koaličních ministrů, koaličních poslanců, jako je ministerstvo školství, MPO, ministerstvo dopravy, tak to narostlo o 30 miliard, ale schodek zůstal stejný, takže tam se někde vzniklo, vyčarovalo, nevím, 30 miliard. Je úplně elementární otázka opozičního poslance se zeptat, co se stalo mezi CCA, zase mě nechytejte za slovo, 15. zářím a 30. zářím, no, 1. říjnem. Co se tam stalo jakoby na úrovni 30 miliard. Když bych se zeptal ty úspory, to, na tom jste postavili celou kampaň, že jo, volební, úspory, tak mi je ukažte, kde jsou konkrétně ty úspory. Já vidím největší položku minus 14 miliard CCA na ministerstvu průmyslu a obchodu. Tak jsem si to rozklik a tam ta největší položka, těch 14 miliard, se týká dotace na obnovitelné zdroje. Nebudou se poskytovat, zaplatí to občané a firmy. No jo, tak ale vy jste zároveň říkali, že teda zatočíte s těma dotacema. Teď je tady máme zase zpátky teda. Takže my, ano, ten pík už je za námi, pokud jde o ceny energií, to je pravda, i přesto je máme jedny z nejdražších. Na kupní sílu bych řekl, že jsme v top 3 úplně tutově, na kupní sílu, ceny energií. A teď se tam ještě vrátí tahle položka.
Co to udělá od 1. ledna s cenama služeb a produktů? Víte to, nevíte? Ani váš expert včera řekl, že neví, co to udělá. Ani expertka paní Matesová řekla, že neví. Vy tím můžete nastartovat zase znovu tu inflaci. Zatímco všude už jinde bude padat, tak tady se znova nastartuje. Tak v čem je ta úspora? Ten největší úspora, ale je to vlastně návrat zase k těm dotacím. A my jsme se na to ptali, ještě předtím, než jste se takhle rozhodli. A vy jste řekli, že ne, že to takhle nebude. A je to tam. Takže mě by zajímalo, kde jsou ty úspory. Ty, kterými jste mě, vaši kolegové, mlátili vždycky v televizních debatách, propustíme úředníky, seškrtáme zbytečné agendy, budeme digitalizovat a to. Tak se chci zeptat, jestli mi můžete teda říct konkrétně ty položky. No a pak mám jednu konkrétní oblast nebo pasáž z oblasti ochrany spotřebitele, kde tomu jako opravdu nerozumím té logice. No, tak my zároveň říkáme oblast ochrany spotřebitele, že je důležitá, konec konců se to týká v zásadě každého. Zároveň říkáme, že ty úřady, mimosoudní orgány, jako je ERÚ, ČTÚ, finanční arbitr, vlastně nám svého druhu vlastně i šetří peníze, aby se lidi nesoudili, aby se pomohlo té slabší straně, protože se to nám to potom vrátí dlouhodobě. No a když se podívám na ukazatel kapitole 3.4.9, Energetický regulační úřad, tak tam zjistíte, že porovnáním let 2023-2024 dojde k výraznému, dojde k poklesu. Dojde poklesu. Z 306 milionů 600 na 305, 500 řekněme, o 1 milion. No jo, ale my po tom úřadu chceme víc a víc povinností. Boj s energošmejdy. Jestli oni teďka něco řeší, tak jsou to právě ty ceny energií. Násobně nárůsty stížnosti lidí na fungování různých těch prodejců. Co dneska řeší lidé nejčastěji? To jsou ceny energií. Tudíž logicky s tím souvisí i to, že se častěji obracejí na úřad, na který ho my všichni posíláme. Pardon. Energetický regulační úřad. Máme před sebou komunitní energetiku. To všechno bude řešit ERÚ. No, ale má méně. Jak my pak budeme chtít, aby ti lidé našli zastání, když v těch rozpočtech v tomhle tom na ně nemyslíme? Tak pojďme férově říct teda, jestli ta vláda to myslí s tou ochranou spotřebitele vážně, nebo ne. A vy víte, že já to konzistentně tohleto otvírám i u tématu třeba hromadných žalob. Chceme mít hromadné žaloby? Chceme? Fajn, tak ať fungují. A ne, ať je máme v právním systému a budou naprosto nefunkční. Tady je to samé. Chceme, aby ti lidé měli někde oporu, aby se mohli bránit, malé firmy, živnostníci, tak ať se mají kam obracet. Ono podobné je to vlastně u ČTU. Tam je sice drobný nárůst, ale podle mě to vůbec neodpovídá tomu nárůstu té agendy. A nebo řekněme, že nechceme ty mimosoudní orgány. Konec konců já zítra jdu na nějaký kulatý stůl, kde jsem pozván, který má řešit pozici mimosoudních orgánů na MPO. Tak tady bych měl konkrétní dotazy na ministra Síkelu. Stejně tak, když se podíváte, kolik peněz jde na ty spotřebitelské organizace, no tak jde méně. Já budu dávat pozměňovací návrh, který to bude zvyšovat. Jde méně peněz. Takže potom se dostaneme do fáze a ti lidé vám to řeknou, že pak tady schválíme hromadné žaloby, že to pomůže spotřebitelům, že to kultivuje ten trh, pomůže to těm poctivým podnikatelům, ale ve výsledku nebudete mít nikoho, kdo to bude žalovat, kdo to bude správcovat, protože na to nebudou prostředky a protože MPO redukuje ty peníze pro ty spotřebitelské organizace.
Takže tady já nemám, bohužel, pana ministra, aby mi odpověděl, takže já to udělám tak, že já prostě v rámci druhého čtení, podobně jako loni, načtu pozměňovací návrhy, které se týkají kapitoly Energetického regulačního úřadu ČTU a prostředků na ty spotřebitelské organizace, což jsou za mě prostředky, které jdou do té praxe, které jdou do lidí, které jdou do toho, aby tady to prostředí, aby to prostředí bylo kultivované, aby to prostředí to kultivované, aby ten spotřebitel měl zastání. A to mě tady v tomhle případě chybí, ministr tady není, takže já to udělám v rámci druhého čtení. Zkrátil jsem to maximálně, udělal jsem nějaký obecný úvod, potom velký detail konkrétna, jak jsem řekl, za mě ten státní rozpočet není ani prorůstový, ani protiinflační, jak říkal kolega Zborovský, ani investiční, za mě je udržovací. Děkuji za pozornost. Děkuji, pane poslanče. Nyní je...